Dobrý den, jmenuji se Martin Pivokonský a jsem ředitel a zároveň vědecký pracovník Ústavu pro hydrodynamiku Akademie věd. Profesně se zabývám krom jiného také znečištěním životního prostředí. Jedním z velkých témat v současnosti je vliv zábavní pyrotechniky a ohňostrojů na životní prostředí a na lidské zdraví. Z toho důvodu jsme se rozhodli vydat odborné stanovisko Akademie věd, zabývající se právě toxikologickými účinky pyrotechniky, ohňostrojů i amatérských ohňostrojů na lidské zdraví a životní prostředí. Zábavní pyrotechnika obsahuje celou řadu látek, které se při jejím odpálení a hoření dostávají do životního prostředí, a tyto látky, ať už třeba těžké kovy nebo i organické látky, které vznikají hořením právě té zábavní pyrotechniky, jsou mnohdy značně toxické a mají značný vliv na lidské zdraví. Zábavní pyrotechnika je tak z mého pohledu dnes poměrně značný anachronismus a její používání, dle mého soudu, nepatří do 21. století. Chemizace životního prostředí dosahuje tak extrémních hodnot v současné době, že k tomu přispívat ještě odpalováním pyrotechniky mi nepřipadá rozumné. Prosím vás, nepoužívejte zábavní pyrotechniku a chraňte sebe a své blízké.